Moc vás všechny vítám u tohoto videa. Děkuji, že jste na tohleto video klikli, pravděpodobně, protože se potýkáte s něčím, co mě samotnou trápilo zhruba 2 roky a nic mi na to vlastně nepomáhalo, kromě jedné věci, o které vám dneska chci povědět. Zároveň vám chci říct, že každý má tu cestu za tím akné jinou a v tom je to akné asi nejhorší, že vám nedám nějakou univerzální radu, nedám vám nějaký univerzální tip, jak to vaše akné vyléčit, protože je to hrozně individuální, ale spíš bych vám tímhle videem chtěla pomoct po té psychické stránce. Chci vám říct, že na to rozhodně nejste sami, že je tady spoustu lidí, kteří si tím prochází, je tady spousta lidí, o kterých nevíte, že se tím prochází, protože třeba sledujete jenom na Instagramu, na TikToku a takovéhle věci oni třeba nezveřejňují. Prochází si tím mnohem víc lidí, než ty si sama myslíš. Kdybych teda nějak měla začít, tak je to asi tím, jak se mě samotné to akné rozjelo. Zároveň vám chci říct, že vám tady budu dávat fotky toho akné a musím vám říct, že vy jste si toho se mnou prožili hodně skrz to akné. Já jsem to teda jednu dobu začala postovat na Instagram, začala jsem to postovat na YouTube, takže i teďka na mém YouTube kanále najdete videa, vlogy, kdy jsem vlastně byla třeba u kožní a můžete tam vidět ty moje pocity po. Hodně videí jsem se vám svěřila s tím, jak mě tohle trápí. Někdy jsem na tom videu prostě i brečela nebo ukápla mi prostě slza, protože to pro mě fakt bylo těžký, takže moc dobře vím, čím si procházíš zrovna a jak je to náročný, hlavně psychicky bych řekla. Takže vám to dneska takhle celé povím a kdo byste se chtěli podívat na ty předchozí videa a vidět tu cestu takhle zpětně, tak se určitě můžete podívat. Moje akné teda začalo tak, že jsem v létě, vlastně 2 roky zpátky, měla takové stresové období, procházela jsem si takovým těžším životním období a to si myslím, že byl ten kámen úrazu, který mi to akné spustil. Já jsem teda nikdy žádné akné úplně neměla, občas jsem měla nějaký pupínek, ale to má úplně každý prostě. A mě v tu dobu bylo 20, takže to akné už nebylo úplně pubertálního typu, ale právě si myslím, že ten spouštěč bylo to léto, kdy se stala jedna taková nepříjemná věc pro mě a to mi to akné vlastně spustilo. Začalo to potom v září a začalo to tak hrozně nevinně hlavně. Já jsem měla občas nějaký pupínek, se mi udělal a já jsem si říkala, tyjo, je to normální, každý má občas pupínky, tohle se mi dělo i předtím, to prostě zmizí. Jenomže v průběhu času se to nelepšilo, ale právě naopak ty pupínky se přidávaly a já jsem měla to akné takové hodně bolestivé, prostě takové hluboké pupínky jsem měla, fakt mě to bolelo, bylo to zarudlé, nešlo to přemazat žádnýma make-upama ani nic. A někdy to září byla ta doba, kdy jsem si řekla, na tohleto nezvládnu být sama, půjdu se poradit s kožním, půjdu se poradit s odborníkem, který mi určitě pomůže, co a jak s tím. Takže jsem začala chodit k jedné kožní, která mi ale předepisovala vlastně neustále nějaké krémy, které jsem měla jako na předpis, které jsem si vyzvedávala, jenomže to moje akné bylo už tak hluboké, že mě ty krémy prostě nepomáhaly. Mě to akorát tak, tu pleť jsem měla pocit, že jako vysušovalo, což ty krémy dělat mají, ale měla jsem ji akorát extrémně suchou a akné se neléčilo. Ty produkty jsem používala dlouho všechny, já vám tady klidně můžu dát soupis těch produktů, co mi vlastně předepsala, ale vlastně nic to nemění na tom, že když vám to třeba kožní předepíše, že vám to může pomoct. V tomhle je to akné fakt zrádný, že není univerzální lék na to, ale to, co mě nepomohlo, vám pomoct může, takže pokud třeba tenhle ten produkt právě používáte, tak neházejte flintu do žita, protože vám to třeba pomoct může. Mně to teda nepomohlo, předepsala mi konkrétně teda 4 mastičky, než jsem s tím teda přestala. Do toho já jsem používala svoje nějaké produkty, a to Medic 8 Pads, nějaké Garnier sérum s niacinamidem a spoustu věcí, které mi doporučili třeba moji kamarádi nebo lidi, kteří si tím prošli a říkali mi, tohle mi vylečilo akné, tohle musíš zkusit. A já jsem byla už tak zoufalá v tu dobu, že jsem vyzkoušela úplně všechno, byla jsem otevřená fakt všemu. Byla jsem z toho fakt zoufalá, takže jsem zkoušela různé věci, ale žádné z toho mi nepomohly. Taky jsem zkoušela různé diety, zkoušela jsem vysadit cukr, zkoušela jsem vysadit mléko, protože to jsou potraviny, po kterých se říká, že ty pupínky by přibývat mohly, takže jsem fakt vyzkoušela skrz to jídlo, pak nepila jsem žádné sladké pití, jenom samou vodu a zkusila jsem nenosit make-up, protože
to mi samozřejmě hodně lidí komentovalo na Instagramu, že jo, tak se nediv, že máš to akné, protože nosíš make-up, ale chtěla bych vám říct jednu věc. Make-up není žádná věc, kvůli které by se vám to akné dělalo, musíte mít samozřejmě čistý štětce a musíte se hlavně večer pořádně odličit a to je ten základní krok, odličovat se. Dobře se odličovat. To já jsem samozřejmě dělala, nějakou dobu jsem make-up vůbec nenosila a to pro mě bylo fakt těžký, protože ta moje pleť vypadala fakt hrozně, já jsem se za to hrozně styděla, byla jsem z toho hrozně špatná a ještě jsem do toho si to nějak nezakrývala, aby se mi to právě vylečilo, samozřejmě mi to nepomohlo, takže pak jsem make-up začala normálně nosit a bylo to úplně stejné. Taky bych vám chtěla ještě říct, že důležité ale je používat nějakou kvalitní kosmetiku, kvalitní odličováky, kvalitní pěny na vyčištění obličeje, kvalitní krémy na obličeje a já jsem používala teda takové ty 3 hlavní a to Biodermu, CeraVe a teďka mám La Roche-Posay tady doma a musím říct, že všechny 3 mi vyhovovaly, neviděla jsem nějaké jako extrémní rozdíly, mezi nimi byly fakt super, chtěla jsem je všechny takhle vyzkoušet, abych zjistila, který mě sedí třeba líp a musím říct, že mi všechny seděly tak dost podobně, ale tohle je ta kvalitní kosmetika, kterou byste používat měli a oni jsou i zaměření na právě tady tyhle ty pupínky, takže já jsem si vždycky brala řadu z akné. Taky jsem v listopadu, ke konci listopadu odlítala teda do New Yorku za mým nynějším přítelem. Já jsem z toho točila video, nebo glow up před New Yorkem jsem dávala, tam jsem právě to akné taky zmiňovala a víte, jak to pro mě bylo hrozně náročné jet vlastně za klukem, který se mi líbí, kterýho jsem viděla 2krát v životě a oba ty časy, kdy jsem ho předtím viděla, jsem měla nádhernou pleť, vlastně od moře jsem ji měla jsem opálenou, měla jsem bez pupínku, takovou čistou, jak třeba od moře odjíždíte a teďka jsem se s ním měla vidět po 3. a moje pleť vypadala takhle, jo. To bylo fakt hrozný, to bylo úplně nejhůř, jak ta moje pleť vypadala, hrozně mě ten obličej bolel a chtěla jsem fakt zůstat jenom doma a nechtěla jsem jít za někým nebo jet za někým, kdo se mi fakt líbí a aby mě viděl takhle. Potom se mi vlastně žádná ta mastička nezabírala, nebo ten krém od kožní jsem za ní opět pila a říká mi, já už nechci, abyste mi předepisovala žádné krémy, protože mi nepomáhají, to akné je prostě hluboký a ten krém mi to nevyléčí, natož ona mi řekla, že jsou poslední 2 možnosti, které mám a to buď jít na chemické peelingy, anebo začít brát antikoncepci. Já jsem v tu dobu antikoncepci fakt brát nechtěla, přišlo mi to jakoby zbytečný, nebo nechtěla jsem do sebe cpát jako hormony, nechtěla jsem do sebe cpát prášky a furt jsem věřila, že to akné jde vyléčit jinou cestou, s tím, že teďka vím, že to moje akné bylo jakoby hormonální, takže jsem začala chodit na chemické peelingy. Ten jeden chemický peeling stál 2,5 tisíce a já jsem na těch peelingách byla celkem 4krát, byl to myslím přelom březen, duben, protože se tam nesmíte tam chodit úplně, když je léto, aby vám na ten obličej nesvítilo sluníčko, je důležité, abyste se pak mazali SPF a tak, takže já jsem tam chodila a musím říct, že jsem neviděla opět žádné rozdíly, prostě nechala jsem za to fakt hodně peněz a neříkám, že ten chemický peeling nemohl udělat jakoby něco vevnitř té pokožky, jakoby uvnitř, že by to něco nezměnilo, protože to nevidím, nebo to jsem neviděla, ale když jsem se na sebe jakoby podívala, tak to akné vypadalo furt stejně. A na tom chemickém peelingu si vlastně dáváte, já teďka už nevím, protože pro mě je to teďka už docela dlouho, co jsem tam byla, dáváte nějaké stupně, jakoby, které vám působí na tu pokožku, řekneme si třeba, nevím, nějaký půl stupeň, potom 3/4, potom víc, nějaký miligramy, nějaké látky, které vám tam jakoby má působit a na začátku se dává vždycky ta slabá, takže jsem začala s tou slabou, potom jsem přišla přišla jsem do toho centra, kde jsem to dělala a paní se mě, že jo, ptala, co se mi stalo s tou pletí, jestli byla červená, jestli byla tahle, udělali jsme takový to povídání na začátku a já jsem jí vždycky řekla, tyjo, ta pleť byla taková a ona říká vždycky, tyjo, to je divné, to by vám už mělo začít působit, takže mi vždycky dala ještě silnější vlastně nějakou tu látku a potom mi vždycky řekla, tak tahle už vám musí začít působit tak, jak má. Já jsem pak tam zase přišla k ní na to další vyšetření a říká mi, mě to neudělalo to, co by mělo, mě to fakt, ta pleť se vám měla loupat potom, aby se vlastně sloupla ta špatná část té pokožky, ale mně se to nikdy neslouplo, ta pleť. A ona už mi potom říkala, já vám ale silnější už dát nemůžu. Já už vám silnější dávat radši nebudu, protože už by to mohlo být trochu nebezpečný. Když se jakoby nic neděje, tak zůstaneme u té nejvyšší a mě to prostě nic neudělalo.
takhle aspoň zvenku a podle té paní doktorky, co mi to dělala, že to na mě úplně nepůsobilo tak, jak má. Z čehož já jsem samozřejmě byla úplně zničená, protože jsem v to vkládala hodně té důvěry. Opět neříkám, že vám to nemůže pomoct, protože k Monči, ke které chodím na obočí do Benefitu, tak ona mi říkala, že na ty chemické peelingy právě taky chodila a že jí to hodně pomohlo a úplně ta pleť se jí potom spravila. Takže jak vidíte, opět je to hrozně individuální, mně to nepomohlo, jí to pomohlo moc, takže pokud na chemické peelingy máte v plánu chodit nebo chodíte, tak nezoufejte, určitě vám to můžu pomoct. Neříkám tady tím, že vám to nepomůže, jenom říkám, že při té mojí cestě to mě samotné nepomohlo. A potom pro mě nastal vlastně takový zlom, kdy jsem si řekla, že do té antikoncepce půjdu, že je to vlastně moje taková jediná možnost. Ještě jsem hodně teda zvažovala přestup k jiné kožní, abych je vystřídala, abych nebyla furt jenom u té jedné. Byl to zhruba rok od toho, co jsem to akné začala řešit, od toho, co se mi to fakt hodně zhoršilo a já jsem v tu dobu už byla fakt zoufalá, už jsem z toho byla špatná hodně psychicky, protože mi opravdu nic nezabíralo a ta pleť vypadala furt tak nějak jakoby podobně, vždycky nějaký týden lepší, nějaký týden fakt jako hrozný, ale nebyly tam vidět nějaké extrémní jako posuny dopředu, tak jsem se rozhodla pro tu antikoncepci. Nechala jsem si vlastně u paní gynekoložky předepsat antikoncepci, která je dělaná přímo jakoby na pleť. Takže pokud plánujete jít taky na antikoncepci skrz pleť, tak ji určitě řekněte, že tu antikoncepci chcete hlavně kvůli té pleti, takže mě předepsala nějakou speciální na pleť, nějakou jakoby slabší. Nevím, jestli to úplně říkám dobře, ale myslím, že mě chápete. A takže jsem začala brát teda tu a tam jsem viděla výsledky vlastně po půl roce užívání, což taky jakoby není nějak brzo, ale vzhledem k tomu, že ta antikoncepce je jakoby hormonálního typu, tak ono to chvíli trvá. Já jsem třeba po 3 měsících byla opět u paní gynekoložky a říkala jsem jí, mě to vůbec nepomohlo, mě to s tou pletí nic neudělalo. A ona mi říká, musíte počkat, to se vyřeší, to půjde a bude to lepší, jen to musíte brát ještě nějakou dobu a každému to začne působit někdy jindy. Takže já jsem tu antikoncepci potom brala a jak říkám, zhruba po tom půl roce se mi ta pleť začala vlastně dávat do pořádku, přestala jsem mít takový ty hluboký pupínky, takový ty bolestivý pupínky, měla jsem občas nějaký na pleti, měla jsem tu pleť takovou furt začervenalou a potom se mi začala tady tato moje pravá strana vlastně úplně spravovat. Takže tady vlastně už nemám skoro nic. Na té druhé straně mám pořád takové jizvičky, které mám vlastně i trochu na této straně, protože jak říkám, jak to akné bylo hodně hluboké, tak se tam ty jizvy prostě udělaly. Nemyslím si, že ty jizvy ta antikoncepce vyřeší, ale možná se na to budu muset koupit zase nějaký jiný olejček, zase nějaký jiný přípravek, který je specializovaný právě na ty jizvy. A pokud o nějakém takovém přípravku víte nebo s ním máte zkušenosti, tak budu moc ráda, když mi napíšete do komentářů a dáte mi vědět, co bych třeba na to mohla vyzkoušet, protože ty jizvičky už tam mám taky opravdu dlouho, ale pořád věřím, že se to ještě nějak spraví. Nicméně potom, co jsem začala užívat tu antikoncepci, mi to začalo mizet, začalo mě to míň bolet, už to nebylo bolestivé, občas jsem měla nějaký pupínek a musím říct, teďka musím zaklepat, že teďka se mi pupínek fakt udělá jenom občas, když třeba, nevím, vím, že si na ten obličej trochu víc šahám, tak se mi ten pupínek udělá, což je jakoby normální, ale už se mi nedělají takový ty velký, hluboký, podkožní, hodně jich a tak dále, takže vlastně můžu říct, že antikoncepce byla jediná věc, která mi tu pleť vylečila. Já když jsem se o tom bavila s váma v nějakém jiném YouTube videu, tak půlka lidí mi říkala, běž do toho, půlka lidí mi říkala, nechoď do toho, je to hrozný. Já teda musím říct, že jsem potom vůbec nepřibrala, nezhoršilo se mi vlastně žádné moje ani psychické zdraví, ani nic takového, jak někdo říká, že potom je potom jako víc citlivý nebo tak to já právě naopak, protože mě to, jak mi to vlastně začalo tu pleť spravovat, tak se mě z toho udělalo psychicky vlastně líp. Takže teďka to v červenci, tuším, že v červenci to bude rok, co tu antikoncepci beru a musím teda říct, že jsem s ní teďka maximálně spokojená.
Zároveň chci říct, že tady tímhle nikoho nenabádám k tomu, aby šel hned do akné, nebo že vám to akné tu pleť zlepší. Říkám tady tu moji cestu, opět opakuji, je to hrozně individuální. To, co mě zabralo, nemusí zabrat vám. A naopak, ale tady to jsou všechny věci, které já jsem vlastně vyzkoušela. Samozřejmě, pokud je vám třeba 15, 16 a procházíte si takovým tím pubertálním akné, tak vydržte, ono se vám to zlepší a není potřeba, abyste v 15 začali brát třeba právě tu antikoncepci, protože nemyslím si, že je úplně jako taky dobrá, nemyslím si, že je to taky dobré to nějak dlouhodobě brát, takže ještě vydržte s tím, určitě se vám to zlepší. Já jsem teda ji začala brát, protože v tu dobu už mi bylo 21 a věděla jsem, že to pubertální není a jedná se spíš o to hormonální akné. Taky vám chci říct, že zdravá pleť samozřejmě nemusí být zdravá jenom esteticky, ale měla by být zdravá zevnitř, tím pádem stravovat se dobře, nejíst zbytečně moc nějakých cukrů a tak, jíst vyváženě, jíst hodně zeleniny, pít hodně vody. Samozřejmě všechny tady ty faktory nějak přispívají tomu, aby ta pleť byla zdravá i zevnitř, hezky vyživená. Ať už je vaše cesta z akné jakákoliv, tak pokud vás dovede k cíli, tak věřte, že je dobrá. Taky vám chci říct, že pokud se s tím akné trápíte, pokud na tohleto video koukáte, tak v tom nejste sami. Nejste v tom sami, není to nic, za co byste se měli stydět, není to nic, co by vás dělalo ošklivějšími. Právě naopak, tady v takovýchhle chvílích poznáte lidi, kteří jsou kolem vás a kteří vám stojí za to se s nima třeba dál bavit, dál vídat, dál stýkat, protože to jsou ty lidi, kteří s vámi nejsou jenom kvůli tomu, jak třeba vypadáte, ale kvůli tomu, jací jste. A jak jsem tady v tomhletom videu zmiňovala, jak jsem jela za Polem vlastně do Ameriky, tak mě to vlastně hrozně pomohlo v tom, že on mě hrozně podpořil on, hrozně mě podpořili doma naši, hrozně mě podpořili vlastně kamarádi kolem, nikdo se mě za to nikdy nesmál, Paul mě fakt extrémně podporoval, přestože jsem ho viděla po třetí vlastně tam v životě, jenom jsme se sami sobě vlastně líbili, tak jsem viděla, že se mnou vlastně se nebaví třeba jenom kvůli tomu, jak moje pleť zrovna vypadá, protože to bylo fakt hrozný, furt mě ojišťoval v tom, nevím, jak jsem krásná, jak tohle a hrozně mi to jako psychicky pomohlo obklopovat se takovýma lidma. Takže vám chci říct, abyste dělali to stejné, pokud se vám za to někdo směje, pokud na to má někdo blbé narážky, prostě nebavte se s tím. To nejsou lidi, kteří vám za to stojí, to nejsou vaši kamarádi a neměli byste se takovýma lidma obklopovat. Lidi, kteří vás mají rádi, s váma nejsou jenom kvůli tomu, jak vypadáte, nepřestanou se s váma kamarádi jenom kvůli tomu, že máte akné. Akné není žádná nemoc. To má akné, tady má kdo, fakt v tom nejste sami. Nebojte se taky vyhledat nějakého odborníka a vyzkoušet, co vám sedne, co vám nesedne, nebojte se ty kožní měnit, což já jsem neudělala, ale zpětně bych to asi i udělala. Takže se opravdu nebojte zajít za odborníkem, ti vám poradí nejlíp, jak na to, pokud to akné máte rozjetý, tak si to asi sami doma nevyléčíte, takže budete potřebovat někoho, aby vám s tím trochu pomohl. Takže tohle byla takováhle nějaká moje cesta a já jsem moc ráda, že jsem vám to takhle mohla nějak sdělit, nějak se vám jako tady s tímhletím přiblížit. Já se za to nestydím, že jsem to měla, není to nic, za co byste se ani měli stydět vy. Jestli s akné máte nějaké vlastní zkušenosti, tak budu moc ráda, pokud se o to dolů do komentářů podělíte, ať už jste si akné prošli a máte ho zahojené, tak třeba s radama, co zrovna vám pomohlo, nebo pokud si akné zrovna procházíte, tak můžete to taky napsat dolů do komentářů, můžete napsat, jak se cítíte a já si myslím, že bychom se v těch komentářích dole mohli nějak hezky podpořit. Já si ty komentáře určitě budu číst, protože se cítím tak nějak jako hrozně blízko vám, kteří si tím procházíte, protože moc dobře vím, jaký to je a opravdu to pochopí lidi, kteří si tím prošli, tak věřte, že vám naprosto rozumím tomu, že jste z toho smutní, naprosto rozumím tomu, že jste z toho rozhození a naprosto rozumím tomu, že si myslíte, že se to nikdy nevyléčí, ale opravdu se nebojte, všechno akné se jednou vylečí. Ať už je sebehorší, tak pamatujte na to, že to nemáte navždy to akné. Vylečí se vám to, někomu to trvá díl, někomu to trvá kratší dobu, ale opravdu bude to lepší a já doufám, že vám tady tohleto video nějakým způsobem pomohlo, že jsem vás trochu tím namotivovala, nebo že z toho teďka nebudete tak moc smutní.
Já vám moc děkuji, že jste klikli na tady tohleto video, napište mi do komentářů váš příběh a budu moc ráda, když mě budete odebírat tady na YouTube nebo na Instagramu, kde jsem se o to s vámi taky vždycky dělila a my se uvidíme u dalšího videa a držím vám všem moc palce, všichni to zvládnete a věřte mi, že to bude lepší.